Měření výkonu v třífázové soustavě. Na závěr série přednášek o třífázovém výkonu uvedu konkrétní příklad. Máme za úkol změřit příkon nebo výkon třífázové zátěže, která je připojena na třívodičovou síť. Takže na vodiče L1, L2, L3. Výkon můžeme měřit buď pomocí 3 wattmetrů, nebo pomocí 2 wattmetrů v Aaronově zapojení. V obou případech se jedná o klasické zapojení, znamená, že budeme měřit bez chyby metody. Takže do první fáze připojím do série se zátěží, zapojím proudovou cívku wattmetru. Takže já tady nakreslím wattmetr, značku wattmetru, V1, zde je vzduch proudové cívky a mám to připojené k zátěži. Do druhé fáze připojím wattmetr V2 a zde je zase vstup, označím vstup proudové cívky. Do třetí fáze připojím proudovou cívku třetího wattmetru. V3. A to se nezapomenu označit vstup proudové cívky. V případě, když ty wattmetry budou třeba v analogovém provedení a neumějí zároveň kromě výkonu měřit proud, tak tam připojíme ampermetry. Ampermetry vždycky zapojeme do série s proudovou cívkou tak, aby přesně měřili ten proud, co teče tou proudovou cívkou. Takže v doplnění fáze připojím ampermetr A1. Do druhé fáze připojím ampermetr A2. A do třetí fáze připojím ampermetr A3. Ještě zde vyznačím, že tady je první fáze, druhá fáze a třetí fáze. Ty ampermetry vždycky zapojíme do všech tří fází, i kdybychom potom použili třeba jenom 2 wattmetry v Aaronově zapojení, tak obvykle tam zapojíme všechny tři. Je to z toho důvodu, aby jsme zkontrolovali proudy v těch jednotlivých fázích. V případě, kdyby jsme použili nějaký digitální wattmetr, který umí měřit i proud, tak obvykle on umí dopočítat ten proud té třetí fázi, pak by tam třeba ty ampermetry být nemusely. Dále, aby nám to měřilo, musíme zapojit napěťové okruhy. Takže první wattmetr, v tomto případě jsem zvolil zapojení takové, že tu napěťovou cívku budu napájet z výstupu té proudové cívky. Takže tady zapojím vstup napěťové cívky a konec připojím na umělý uzel. Zde je vstup napěťové cívky. Druhý wattmetr zase opět napěťovou cívku budu napájet z výstupu a zde vzduch do wattmetru a výstup napěťové cívky připojím do nějakého umělého uzlu. A napěťovou cívku třetího wattmetru zase vstup napěťové cívky třetího wattmetru zapojím na výstup proudové cívky a konec připojím do našeho nějakého umělého uzlu. Označím ho N s čárkou. Zároveň, zase když budu tam mít analogové přístroje, tak potřebuji tam mít připojený i voltmetry, abych byl schopen nastavit rozsah těch wattmetrů. V případě, kdyby se jednalo o digitální přístroje, který mají třeba automatické nastavování, pak bychom ty voltmetry tam připojovat nemuseli. Takže zase voltmetr připojím tak, aby přesně měřil napětí na napěťové cívce. Takže když samozřejmě tu napěťovou cívku napájím z výstupu proudový, tak ten voltmetr musím připojit zde. Tak zde bude zapojený voltmetr V1. Konec zase připojím do uzlu. Zde bude připojen voltmetr V2. Konec bude připojen do uzlu. A zde připojím voltmetr V3 a konec bude připojen do uzlu. Tak, zde máme zapojení měření výkonu pomocí 3 wattmetrů.
je to doplněno ještě ampermetry a voltmetry. Zde jsem zvolil to zapojení takové, že vlastně ten napěťový okruh, ty napěťové okruhy napájím z výstupu té proudové cívky. Šlo by to samozřejmě zapojit taky obráceně, že bych nejdřív zapojil ty napěťové okruhy a pak bych zapojil ten ampermetr. Liší se to jenom pouze v okamžiku, kdybychom chtěli počítat opravu na spotřebu těch přístrojů. Jinak z hlediska té metody toho měření toho výkonu na toto nemá vplyv. Co nám ty přístroje budou ukazovat? Tak budeme předpokládat, že ta zátěž bude souměrná. Že se bude jednat třeba například o tři stejné, řekněme, tlumivky pro nějakou kompenzaci, nebo bude se jednat o vynutí třeba asynchronního motoru, kde se dá předpokládat, že všechny ty tři vynutí jsou stejná. Akorát samozřejmě, kdybychom použili to měření pro ten asynchronní motor, tak bychom museli vyřešit otázku toho rozběhu, že při tom rozběhu tam teče větší proud, tak bychom museli mít nějaký přístroj, který mají připínatelné rozsahy, nebo nějakým způsobem překlonout ty proudové cívky. Ale prostě měříme nějaký takový příklad. Nebo bychom mohli měřit třeba, řekněme, transformátor, ale ten zase tam je trošičku problém v tom, že to nebude potom taková úplně souměrná zátěž, že většinou toho transformátoru jeden ten proud se většinou liší od těch zbývajících dvou. Ale to nevadí. Takže řekněme, budeme předpokládat, že to je skutečně, že máme souměrnou napěťovou soustavu, máme souměrnou zátěž, je to souměrná a vyvážená soustava a všechny ty tři proudy budou stejný. Takže pokud naměříme proudy, takže když my použijeme metodu 3 wattmetry, tak ty proudy, které naměříme I1, řekněme, že ve fázi I1 bude stejně velký proud jako ve fázi I2, to samé jako ve fázi I3, to znamená, že to označíme jako proud I a bude se to třeba rovnat 2,5 ampéru. Tak znovu opakuji, my si to jako trochu zjednodušíme, budeme předpokládat, že ta zátěž je souměrná a ve všech třech fázích, že nám teče stejný proud a třeba, že jsme tam naměřili 2,5 ampéru. Pokud budeme měřit napětí, tak ty napětí jsou fázový a pokud to bude souměrná napájecí soustava, tak ty napětí budou stejný, takže napětí na tom prvním voltmetru U1 se bude rovnat napětí na tom voltmetru U2, to se bude rovnat napětí na tom voltmetru U3 a označíme to jako fázový napětí, to fázový napětí UF a řekněme, že tam třeba naměříme 231 V. Co nám budou ukazovat wattmetry? Tak, první wattmetr, řekněme, protože to vlastně máme souměrný, tak dá se předpokládat, že ten výkon ve všech třech fázích bude stejný. Takže ten údaj toho prvního wattmetru označím P1 s čárkou, se bude rovnat údaj toho druhého wattmetru s čárkou, to se bude rovnat údaj třetího wattmetru s čárkou a to v podstatě všechny ty tři výkony budou stejný, a budou mít velikost třeba 115,5 W. Tak kdyby například ten wattmetr měl rozsah 400 V, 2,5 A, takže maximální rozsah by byl 1000 W. Kdyby to mělo 100 dílků, konstanta je v tom případě 10, jeden dílek je 10 W, tak bychom tam na každém tom wattmetru naměřili něco přes 11 dílků. Kolik bude celkový výkon, nebo příkon toho motoru? P se rovná součet všech těch tří výkonů, takže všechny jsou stejný, tak 3 x 115,5 dá 346,5 W. No a pokud víme celkový výkon, víme, jaký tam je proud a napětí, tak jsme schopni spočítat zdánlivý výkon S, jako, že máme fázové napětí, tak je to 3x fázové napětí krát proud I a to se rovná 3x 231 fázové napětí krát proud 2,5 a dostaneme, že to bude 1732,5 voltampéru. No a zde známe zdánlivý výkon a činný výkon, umíme spočítat, kolik je účinník. Cosinus phi se spočítá jako P lomeno S, což se rovná
346,5 lomeno 1732,5 a to se rovná, když to podělíme, je to v podstatě přesně 1/5, takže to je 0,2. Účinník je žádná celá 2. Vidíte, že ten účinník je velmi špatný, je velmi malý, že to skutečně je nějaká induktivní zátěž, jsou to nějaké tlumivky nebo nějaké vynutí, nebo třeba ten motor na prázdno. Pokud víme kosinus phi, umíme z toho spočítat i účinník, úhel phi, a úhel phi je arcus kosinus z 0,2 a to přibližně je 78,5 desetiny stupně. A když jsme tady u toho, umíme určitě jak je spočítat i jalový výkon. Jalový výkon spočítáme jako 3x u fázový krát proud I krát sinus phi, což je 3x 231 krát 2,5 krát sinus 78,5 desetin stupně a když to vyčíslíme, dostaneme, že to 1697 volt amper reaktančních. Takže to máme měření, kde jsme použili 3 wattmetry. My samozřejmě ale můžeme proto použít dle Bondova teorému, když máme tři vodiče, můžeme použít jenom 2 wattmetry. A jak jsme si odvozovali v té první přednášce, my v podstatě, že ten přesnost toho měření nezávisí na tom napětí tady toho umělého úzlu, toho referenčního úzlu, na tom prostě nezávisí, takže my ten úzel můžeme klidně někam připojit a tím vlastně vypustíme ten třetí wattmetr. Takže já když tady ten úzel tady takhle propojím s tou třetí fází, tak co se stane? Tak tady budou mít měření, kde použijeme 2 wattmetry. Použijeme tam aronovou zapojení. Aron. Co se stane? První věc, na co je potřeba dát pozor, ještě předtím, než to propojíme nahoru, se stane to, že z toho napětí fázového se stane napětí združené. Takže pokud zase samozřejmě máme souměrnou napájecí soustavu, tak napětí U1, který naměří ten první voltmetr, se bude rovnat napětí U2, který naměří ten druhý voltmetr, to se rovná napětí U, je to združené napětí a to bude 400 voltů. Voltmetr U3, že jsme to tady skatovali, tak ten se bude rovnat 0. Tam nebude žádný napětí. Tady to máme propojené mezi sebou. A co budou ukazovat ty wattmetry? Takže kdyby jsme to skutečně takhle zapojili, tak by se stalo to, že ten první wattmetr P1 s čárkou by nám ukázal plus 663 W. A druhý wattmetr by nám ukázal minus 316,5 desetin wattu. Tady bych chtěl si upozornit, že to znamínko je minus, takže pokud by to byl klasický analogový wattmetr, tak ta ručička by nám šla jako pod nulu, tak by se museli přehodit třeba na pětivý okruh a samozřejmě musíme si to pamatovat, že tam je to minus, má to na ten vliv. A zase samozřejmě, jak jsem říkal, že tam je ten wattmetr, který by měl rozsah 1000 W, 100 dílků, jeden dílek 10 W, tak by nám nejen ukazoval, ten první wattmetr by ukazoval 66,3 desetiny dílků a ten druhý wattmetr by ukazoval minus 31,6 dílků. Takže celkově, když to sečteme dohromady, P, když sečteme ty s ohledem na znamínko, ty údaje těch dvou wattmetrů, tak dostaneme, že to je 663 plus, ale tady to je minus, takže plus, tady je minus, když to sečteme s ohledem na to znamenko, dostaneme 316,5 desetin wattu a to dostaneme dohromady 663 minus 316,5 je 346,5 desetiny wattu.
Tak vidíte, že tento údaj je stejně velký jako tento údaj, takže to měří správně. Zkusme se na to podívat nějak detailně, jak, proč jsme naměřili tady ty hodnoty. Tak na to, aby jsme se na to podívali detailně, nebo to mohli přímo prostě spočítat, proč je to zrovna ta hodnota 663 wattů, musíme si proto nakreslit fázový diagram. Takže my máme ten voltmetr V1. Voltmetr V1 měří napětí mezi první a třetí fází. Takže pokud tady budeme mít L1, tady máme fázi L2, L3, tak když si tady nakreslíme trojúhelník napětí, tak my máme, že v té první fázi, když tady nakreslím, já to tady nakreslím jen tak čárkovaně, když tady napětí u F1, nakreslím, že to fázor, tak my jsme schopní k tomu, že víme, jaký je tam úhel, je tam úhel 78,5 stupně, tak jsme schopní tady nakreslit ten proud. Ten proud je zde, takže 78 stupně míň jak 90, takže řekněme, že ten proud I1 je zde. I1, zase je to fázor. Proud I1. A úhel se měří od proudu k napětí a ten úhel toho fázoru proudu, úhel Φ, je 78,5 desetiny stupně. Jaký je tam napětí na tom wattmetru V1? Je tam napětí u 1,3, takže zde já nakreslím napětí u 1,3. Takže máme tam napětí u 1,3. Napětí u 1,3 je zde. U 1,3. Fázo napětí, vždycky to první písmeno, nebo ta první číslice je tam, kde je ta šipka, druhý číslice, kde je konec toho vektoru. A my si ten vektor můžeme přesunout do tady té polohy rovnoběžně. Akorát mi se to sem nevydá, ta dílka, já to tady naznačím. Tady je ten vektor u 1,3, vektor to napětí, to združeného napětí. Je to rovnoběžný tady s tím. Jsme se o to pouze přesunuli, to si můžeme dovolit. A my víme v tomto obrázku, že jaký je úhel mezi fázovým napětím a tím združeným. Tento úhel, když si tady doděláme celý ten trojúhelník, já to tady nechci vyznačovat, aby se to nepletlo. My jsme si tam udělali celý ten trojúhelník těch napětí, tak tento úhel tady v tom si můžeme dopočítat, že je 30 stupňů. Zde máme úhel 30 stupňů. Takže ten úhel, který je mezi proudem, který teče tím prvním wattmetrem, a napětím, které na napěťové cívce toho prvního wattmetru je zde, a ten úhel je 78,5 stupně, minus 30 stupňů a dostaneme, že je to 48,5 nebo 5 desetin stupně. Takže, když chceme spočítat, kolik je výkon na tom prvním wattmetru, tak výkon na tom prvním wattmetru P1 s čárkou je součin napětí krát proud krát kosinus toho úhlu, který svírá napětí a proud. V našem případě, já to tady ještě napíšu, je Φ minus 30, takže to se rovná 400 krát 2,5 krát kosinus 78,5 stupně minus 30 stupňů, což je 400 krát 2,5 krát kosinus 48,5 desetiny stupně, a dostaneme, že to je plus 663 W. Vidíte, že to přesně odpovídá ten údaj tomu, co jsem uvedl zde. Prostě to sedí, takhle se to spočítalo. Jak to vypadá u toho druhého wattmetru? Já tady ještě dodělám takhle z tady tu čáru, aby bylo vidět, to k tomu patří. Jak to vypadá u toho druhého wattmetru? Ten druhý wattmetr zase.
Nejdřív si tam nakreslíme velikost proudu. Fázový napětí na druhé fázi, pokud tady máme to N s čárkou, je zde. To je napětí UF2, fázor. A proud je úhel, ten proud je posunut 80,5 stupně. Takže velikost toho proudu, ten proud, že je to induktivní, takže než napětí potom proud, takže ten proud máme, ten fázor toho proudu v druhé fázi je zde, I2. A k tomu, tady si označím ten úhel, tento úhel, úhel Fi je 78,5 desetiny stupně. Jak jsem říkal na začátku, předpokládáme, že ta zátěž je souměrná, ve všech třech fázích je stejná, takže všem, každé fázi teče stejný proud, je tam stejný fázový posun, má to stejný výkon a ty napětí jsou stejný. Zde si zase můžeme nakreslit to napětí, který je, takže tady je ten proud, který teče tím wattmetrem, je zde, a tady si můžeme vyznačit to napětí U2. To napětí U2 je sdružené napětí mezi fází druhou a tady a fází třetí, protože to máme propojené. Takže to je toto napětí. Je to napětí U2,3 fázor. Já si ho zase můžu přenést. Já si ho přenesu sem. Přesunu. Zde už se mi to vyšlo, ten fázor, ta velikost. Je to napětí U2,3. Vždycky ta dvojka značí, že to je z druhé fáze, na třetí fáze šipka je zde. A jak je to z úhly? Zde zase si můžeme odvodit, dalo by se zjistit, že tento úhel je 30 stupňů. Takže úhel mezi proudem a napětím, co nám měří tady ten wattmetr, je 78,5 plus 30 stupňů a dostaneme 108,5 stupně. Takže pokud to chceme spočítat, tak výkon P2 s čárkou se spočítá jako součin napětí krát proud krát kosinus. V tomto případě je to úhel Fi plus 30 stupňů. To se rovná 400 krát 2,5 krát kosinus 78,5 plus 30 ve stupních, což se rovná 400 krát 2,5 krát kosinus 108,5 stupně a výsledek je minus 316,5 desetin watu. Vidíte, že to zase sedí s tímto údajem tady vedle. No a když to sečteme, když sečteme P1 čárkou plus P2 čárkou s ohledem na znamenko, takže mi to v podstatě musím odečíst, je tady 5, tady bude 6, 4, 3. Vidíte, že nám to sedí ve vatech. Ten údaj nám sedí s touto hodnotou. No a ještě si pro jistotu můžeme spočítat výkon třífázový soustavy, zopakovat si vzoreček. Výkon P se obecně spočítá jako odmostina ze 3 krát součin napětí proud krát kosinus Fi. Takže v našem případě odmostina ze 3 krát 400 krát 2,5 krát kosinus 78,5, což se rovná, když to vyčíslíme, 346,5 watu. Vidíte, že to sedí. Takže tady, když použijeme to Arnovo zapojení, dostaneme stejný výsledek. Ale máme tady navíc ještě jeden bonus. Když odečteme ty výkony od sebe, tak jsme schopni spočítat z toho jalový výkon. Takže Q se spočítá jako odmostina ze 3 krát
údaj prvního wattmetru P1 s čárkou minus údaj druhého wattmetru P2 s čárkou. Samozřejmě s ohledem na znamenko. Takže dostaneme, že to je odmocněna ze 3 krát 663 minus, a tady to máme minus 316,5. Dostaneme dohromady, to se čte, krát odmocněna ze 3 a dostaneme 1697 voltampere. Vidíte, že to je stejná hodnota. Můžeme to taky spočítat podle známého vztahu. Jalový výkon Q se spočítá jako odmocněna ze 3 krát U krát I krát sinus Fi, což je odmocněna ze 3 krát 400 krát 2,5 krát sinus 78,5 stupně. Dostaneme stejnou hodnotu 1697 voltampere. Takže všechno je to OK. Takže co říct na závěr? Za prvé, můžete si to zkontrolovat na kalkulaci, to skutečně odpovídají ty výpočty, to je první věc. Druhá věc je to, že buď můžeme použít 3 wattmetry, v tom případě má to bonus navíc ten, že my zjistíme výkon v těch jednotlivých fázích, nebo můžeme použít 2 wattmetry, takže ušetříme jeden měřící systém a zjistíme jenom celkový výkon, protože samozřejmě ten první wattmetr, jak jsem říkal, ten první wattmetr ukazuje nějakou hodnotu, druhou ukazuje taky nějakou hodnotu, a když to tady propojíme nahoru, tak ten třetí wattmetr, to jsem tady neuvedl, v tomto případě ten třetí wattmetr nebude ukazovat nic, samozřejmě, jakože ukazuje nulový napětí, tak nic nebude ukazovat. Takže my z toho nezjistíme výkon těch jednotlivých fázích, to je nevýhoda, ale výhoda je ta, že my jsme schopni zase na základě toho měření pomocí toho Arnova zapojení zjistit, jaký je tam jalový výkon. Děkuji za pozornost.